Tahle dívka už nikdy nebude jako dřív, pokud z ní někdo nedokáže vyhnat ďábla. Existuje jeden schopný muž, ale není jisté, že na to bude mít dost sil. Cítíte-li se na to dost silní vy, sledujte kultovní filmový horor v hlavní roli zdechberoucí Ellen Burstyn. Čeká na vás Vymítač ďábla. Na kanálu Filmbox.